Séria problémov, ktoré ľudia riešia pri vedení najčastejšie. Feedback a spätná väzba, controlling, emočný manažment, strach, zdroje, tvorba dohôd a oddych. Takže pôjdeš domov cez víkend. Akorát controlling v pravém slova smyslu není leadership. Aha. Toto si nechaj na potom. Kdokoliv se stává lídrem, tak prochází vysokou školou rozhodování. A celý život se vlastně rozhoduje, anebo umožňuje, ať se rozhodují druzí. Rozhodování je takový vrchol vlastně tady tohoto, že já už vlastně se distancuji od rozhodování a nechám to rozhodování těm druhým. Věřím tomu, že ta naše budoucnost je budoucnost, která je velmi rovnoprávná a velmi rovnocenná. V tuhle budoucnost věřím. Nejde o to, kam lidi dostaneme, ale že lidé přijímají víc a víc odpovědnosti a víc v tom rostou. A chcú. Ano, protože lídr je právě to, že umožňuje přijímat odpovědnost a umožňuje lidem růst. Tím, že jim dává prostor. Protože i v přírodě roste cokoliv, co má prostor k růstu. Když tam není prostor k růstu, tak to neroste. Toto je Twin Talk. Tvoj rozvoj. Priatelia, tento podcast bude o leadershipe. Nakoľko my sa líderstvu a vedeniu ľudí venujeme naozaj že aktívne, ak nás sledujete, tak viete. No a na tej našej ceste, ako sme spoznávali štýly vedenia, ako sme stretli rôznych kaučov, trénerov, ktorí nám v tom pomáhali, tak prišiel nám pod ruky, alebo do cesty by som povedal, veľmi, veľmi skúsený, šikovný tréner, alebo aj mentálny kauč leadershipu Libor Vilím, ktorého naozaj metódy a tie tréningové princípy, ktoré učí rôzne firmy, veľké firmy, ale aj podnikateľov a vedúcich manažerov sú naozaj také prelomové a povedal by som, že jednoduché, hlavne jednoduché. A ja verím, že dneska z tých princípov nejaké teda odovzdá aj vám. Takže vítajte, alebo respektíve privítajte spolu s nami Libora Vilíma v našom podcaste Twin Talk. Libor, teda ahoj. Čauko. Ahoj bratři, pokud říkáš přelomové, tak to jsem rád, že můžu hovořit o vlastně firmách, organizacích, které fungují samořízeně, fungují samosprávou a tam jsou vlastně ti nejlepší lídři, jací vůbec existují, protože ty nedělají třeba vůbec nic. To znamená, že mají všechno nastaveno tak, že všechno funguje samo. Tak jak to měl Baťa, tak to vnímám, že je vlastně možná 100 let staré dědictví, ale zároveň dneska asi hlavní trend, který bude dostávat mnohé vlastně lidi do pozice, že musí převzít sami odpovědnost za sebe a pak můžou vlastně fungovat přímo jako lídři. Takže pak, když je ve firmě 100 lidí, tak je tam 100 lídrů. Veľmi zaujímavé. A ja som na teba prvýkrát natrafil vlastne na konferencii podnikateľskej, kde vlastne sme mali tréningy celý deň v rámci leadershipu, tvorby dohôd a týchto vecí a vtedy ma to veľmi zaujalo. Takže potom som už samozrejme mal príležitosť s tebou pracovať viacej. A veľmi zaujímavé, že si práve spomenul Tomáša Baťu, lebo akorát minulý týždeň vlastne som sa vrátil zo Zlína, kde sme firemne boli tiež vlastne nahliadnúť trošku do tej jeho nejakej filozofie podnikateľskej a o tom, ako viedol. Takže tam sme 2 dní vlastne strávili, takže budeme sa o tom dneska určite rozprávať teda ešte a teším sa na to. Mňa rovno zaujíma, Libor, že cítiť v Zlíne a v okolí, lebo ty si z Moravy, teraz si prišiel z Čiech, sem do Banskej Bystrice, ale cítiť tam ešte tú mentalitu podnikateľov, tú baťovskú mentalitu? Určitě ano, protože pokud narážím na firmy, které jdou hodně cestou právě toho sebeřízení, tak kolem Zlína je jich mnohem víc než kdekoliv jinde. Samozřejmě v IT průmyslu je toho obecně víc, ale třeba průmyslové firmy a možná i zemědělské družstva, tak tam toho je dost požehnaně. Takže lídry na sebe pracují. Jo, tam ten odkaz funguje, no. Super. A reálne je to aj v tom ponímaní zamestnancov, alebo je to naozaj len v tom vedení cítiť? Tak ono je tam asi velké množství lidí, co podnikají, takže takhle by se dalo říct, že ano. Ale přece jenom dneska jsou lidé i dost pohodlní, takže bych řekl, že to se více týká jako majitelů firem a progresivnějších týmů, které jdou touhle cestou. A snažia sa k tomu viesť ľudí. Rozumiem. Libor, čo je dneska taká tvoja hlavná oblasť, ktorej sa venuješ? Čo je tvoj taký to, čo sa vcítiš najviac taký sebavedomý, kompetentný, v čom najviac radíš ľuďom?
Tak ono je to kombinace, protože leadershipu a vedení se věnuje asi 30 let. Tak jak kdysi já jsem jako rozběhl svoji firmu ze 150 lidma, kterou jsem rozběhl jenom díky tomu, že jsme trénovali a ti lidé uměli dělat svoji práci. To znamená, že jsem jim neříkal, jako, co mají dělat, ale učil jsem je, jak to mají dělat. A oni si u sebe nacházeli ty cesty. Takže to je samozřejmě dobrý základ. Na tom pracuji asi 30 let, aby ty věci fungovaly hrozně jednoduše a štíhle. Ale zároveň tak asi posledních 5 let je právě moje láska Tyrkisové nebo evoluční firmy, kterým se také říká sebeřídící, samořídící. A tyto firmy fungují tak, že když mají třeba 10 000 zaměstnanců, tak tam není ani jediný šéf. Že to lze, aby to takto fungovalo. Třeba holandská firma Burgzorg, jsou to zdravotní sestry, terénní zdravotní sestry a mají kruhy o 12 lidech. Samotná centrála má asi 20 zaměstnanců a samotný šéf o ničem nerozhoduje. Pouze když získá lidi do iniciativy, že jim to připadá rozumné, tak za ním jdou. Takže až takhle můžou vypadat dneska firmy, které jsou schopny velmi evolučně reagovat na všechno, co se děje. To znamená, že jsou živé, pružné, protože jiné korporace, které mají třeba vynikající výsledky a umožňují nám žít tady tento komfortní život a máme hodně výdobytků, tak často nejsou tak pružné. Právě protože mají vlastně tyto organizační struktury, přes kterých se prosívá informace a moc a tam se zastavuje obrovské množství energie. Že lidi, kteří odejdou z korporátu, říkají, jej, konečně teď můžu vydechnout a fungovat nějakým způsobem sám, protože tam už se nedalo dýchat. Takže ať už dnešní mladí lidé, anebo středního věku, hodně odchází a říkají, my chceme fungovat normálně, lidsky a přijímat si vlastní odpovědnost. Dneska som čítal takú dobrú myšlienku v jednej knižke, že cesta k úspechu každej firmy je rôzna. Kto ti dal tú knižku? Neviem. Možno ty. Neviem, ale to bolo dávno, podľa mňa si ju ani nečítal. Včera. Ale chcem povedať dobrú myšlienku, tak ma nechaj dopovedať, že cesta k úspechu teda firiem môže byť rôzna, ale čo majú všetky úspešné firmy spoločné je častokrát jedna vec a to je firemná kultúra. A tú firemnú kultúru sa nedá nejakým spôsobom naučiť, ani ju tam priniesť, ani ju získať, ale ju tam treba proste vybudovať. A vybuduje ju pravdepodobne skupina lídrov, ktorí tam nesú nejaké tie posolstvá a nejakú svoju identitu. A moja otázka teraz na teba je, že je práca s ľuďmi podľa teba ťažká, keď sa jej venuješ 30 rokov? Musíš veľa preglgať? No, za mě úplně ne, protože když pracuji v principu podle potřeb, že chápu potřeby lidí a pomáhám naplňovat jejich potřeby, tak vlastně všechno funguje, protože celý svět funguje na tom, že uspokojíme potřeby. Máme je uspokojeny, tak uspokojíme další. A když pracujeme s pojmem potřeby, tak vlastně se pohybujeme i ve velmi dobrých hodnotách, protože kultura se také jako dotýká hodnot. A to je relativně těžší oblast. Ale když půjdeme přes potřeby, že naplňujeme potřeby, tak je to relativně snadné. Akože zaujímavé, určite. Ale ťažké je reálne na to aplikovanie. Ťažké to zrealizovať. No, tak určitě. Jako pokud je nějaký stávající tým nebo firma, tak je těžké tady tímto způsobem nebo tam přecházet. To pouze lídr, který se nesnaží vůbec něco dělat, manažovat a vést, ale pouze cokoliv k němu přichází, tak vrací nazpět. Co vy navrhujete, co vy s tím chcete udělat, jaké jsou tam jako rizika a příležitosti a jak se rozhodnete. Dobře, tak se rozhodněte. To znamená, že to jako vysoké lídrovství je o tom, že důvěřuji, hluboce důvěřuji lidem. Říkám těmto lidem majitelé důvěry. A kdo je majitel důvěry a nebojí se, tak nastavuje celý ten systém a fungování s důvěrou. A to je úplně primární záležitost, aby to mohlo fungovat. A když lidé cítí důvěru, tak je velmi nebo relativně snadné s nimi pracovat. Ty si mi vlastne, alebo tak všeobecne hovoril, keď sme spolu mali coaching, že najhorší leadership je práve ten nevyžiadaný leadership. Hej, tak ako tá rada nevyžiadaná je práve tá najhoršia. Že čo je vlastne ten nevyžiadaný leadership? Lebo to je práve to, čo sme sa bavili, že asi väčšina práve tých lídrov robí, hej? Alebo snaží sa tak vlastne viesť ľudí. A ako možno to práve otočiť, ako si už vlastne naznačil? No, je to vlastně
o vyjádření důvěry, že přicházíš za mnou s tématem, o kterém vím, že si s tím umíš poradit a máš moji plnou důvěru, že si s tím jako budeš umět poradit. Pokud chceš sdílet, jak můžeme projít nějaké scénáře, rozhodnutí pak bude na tobě. Protože kdokoliv se stává lídrem, tak prochází vysokou školou rozhodování a celý život se vlastně rozhoduje a nebo umožňuje, ať se rozhodují druzí. Před rozhodování je takový vrchol vlastně tady tohoto, že já už vlastně se distancuji od rozhodování a nechám to rozhodování těm druhým. Čo je ale teda problém asi dnešnej doby je to, že každý ide za výsledkami. Takže každý očakáva, že ten človek oproti nám bude nejakým spôsobom sa posúvať a asi to není úplne možno aj v cieľoch toho človeka ísť tak rýchlo, ako očakávame, alebo kde je potom ten problém? Tak každý úplně ne. Zažil jsem několik manažerů, kteří vlastně velmi důsledně projdou životní plány svých kolegů a řeknou tak, pokud tyto plány chceš naplnit, jak ho chceš naplnit tento rok, letos. A jaký ty proto potřebuješ dělat výkon, ať své plány naplníš. A v tomhle momentě, když jako on si sám určí výkon, tak často bývá vyšší, než kdyby mu to třeba manažer nadiktoval. A je to úplně, ten závazek je úplně jiný. Jo, on se k tomu vztáhne úplně jinak, že to je moje, já jsem si to určil. Ne, že mi někdo nařídil nebo mě takzvaně zmotivoval. Jo, protože takzvaná motivace, ta nemusí mít dlouhého trvání. Že? Takže potom úlohou toho lídra je skorej mu ukazovať tie jeho ciele, tu jeho cestu, alebo... No, ptát se ho, kam vlastně může dojít a chce dojít a bavit se s ním o tom, jak to může udělat a jestli k tomu potřebuje nějakou podporu. A potom vzniká séria problémov, kedy sa to vlastne už potom nerealizuje, alebo stráca sa motivácia, strácajú sa zdroje a tak ďalej a tak ďalej. Tomu sa budeme venovať za chvíľočku, lebo ja by som chcel naozaj také možno jednoduché tipy na tie najväčšie problémy, ktoré lídri majú od teba dneska. Ale ešte predtým tu mám aj takú zaujímavú otázku, že keby máš povedať jednu vlastnosť, ktorá podľa teba lídrom chýba dneska, čo by to bolo? No, spíš bych řekl, že lidé, kteří se chtějí stát lídry a nemají jako svůj silný smysl a směřování, tak to je to, co jim chybí. Ale když už někoho budeme považovat za lídra, že už tam dáme to jméno, to pojmenování, tak to už je, že vím, za čím jdu. Protože když vím, za čím jdu a stáváme se magnetem pro ty druhé, tak oni řeknou, aha, ale já zatím jdu také. Takže můžu jít za tímto člověkem, přepůjdeme kousek cesty společně, než se třeba zase naše cesty rozejdou. Takže za mě bych to trošku reformuloval, jestli to takhle pro tebe může být. Jasné. Možno otázočka, v čom si teda myslíš, že majú aktuálne firmy všeobecne najväčší problém? A myslíš jakékoliv firmy? Áno. Zbytečná komplikovanost všeho. To znamená, že mají až velké množství průzkumu, až velké množství možností a nevidí tu podstatu, kterou se můžou držet. To znamená, že je tam toho zbytečně hodně a stačí se podívat, jaké procento práce dělají pro koncového zákazníka, když pracují, a jaké procento dělají pro interní systémy. Říká se tomu ostrost zaměření na zákazníka. A když někdo má třeba 50%, tak je na tom ještě dobře v nějakých korporátech. A to je něco, co vlastně neumožňuje vidět ten fokus. A samozřejmě díky tomu, že ty procesy už jsou dneska hodně rozdělené, tak ti lidé se nesetkávají s celkovým smyslem. Jenom vnímají nějaké výsledky KPIčka svého oddělení a jsou odtrženi od toho celku. Ale jedině smysl je může dobře spojovat a to už je o silném lídrovi, anebo o tom, že postupně jsou tam větší množství lidí, kteří jdou po tom smyslu. A to ty lidi spojuje. A to tam dneska, možná to vidíme v každém marketingu, že to je, ale to tam reálně vůbec není. To jsou marketingové žvásty. Takže vlastne je to v tej efektivite asi danej firmy a tých procesov a môžeme teda to nejak aj pomenovať, že nerobia možno, alebo teda nesústredia sa hlavne na tie nejaké životné funkcie toho, čo im prináša to, čo robia, alebo ako by sme to vedeli teda pomenovať? Tak vlastně nedávno jsem konzultoval s jedním podnikatelem, který dělá developing, není velký, já nevím, asi 500 milionů jako korun roztočeno. A bavili jsme se o tom, jak nastavit organizační strukturu. A celou dobu jsem říkal, Ondro, je nezbytné mít základní proces, který ti generuje to, co má generovat. A když tento proces je vlastně jak nejštíhlejší může být, tak lidé z toho procesu si říkají, co nezvládneme my, co potřebujeme, ať je k nám dodáno, a co zvládneme my. To znamená, že tam pak není
nějaké oddělení HR, které vlastně říká, tak tady to musíme takhle obsadit. Ale majitelé toho hlavního procesu všechno určují a říkají, jak má vypadat, co se má dít. A tím se to dá celé zeštílit, protože tím majitele toho procesu, protože třeba pekař je majitel hlavního procesu. Jo, umí udělat perfektní kvásek, umí to perfektně namíchat, umí to skvěle upec, že to prostě zavoní a je to labuš. Že? A ten člověk řekne, co potřebuje, aby ten proces mohl běžet. A ten je zaměřen na ten finálový smysl a na ten produkt. Takže jde o to nestratit ze zřetele ten produkt a samozřejmě poskytovat potom zpětné vazby do toho celého procesu, který tam je. Takže zase sa vraciame k tomu, že tí ľudia vlastne majú byť ako taká jedna entita dokopy a nie jeden človek, jeden líder. Keď to ja možno predstavím ryby, hej, že máš, jak ty si plával teraz na Bali, že 1 000 000 rýb okolo a všetky vlastne idú spolu, také tie rybky maličké, že toto je vlastne ten cieľ. Hej, no určitě, nebo svorka, to je jako velmi, velmi přesný obraz, protože ví, kde je sever, nebo ví, kde je maják, vlastně řídí se jedním smyslem. A je ten smysl pro ně natolik důležitý, že jsou ochotni stále zvyšovat výkonnost, aby lépe naplnili smysl. Ne proto, aby zvýšili hodnotu akcie, ale aby naplnili smysl. Toto je Twin Talk. Tvoj rozvoj. Keď sa vrátime naspäť k tej osobe lídra, keď si teraz predstavíš takého mladého podnikateľa, hej, čisto voňavúčkého po škole, ktorý chce naozaj stať sa lídrom, ako by mal možno vyzerať podľa teba taký deň takéhoto človeka, aby jednak dosahoval výsledky s tímom, aby bol naplnený, šťastný a keď tak bude fungovať, aby v 40-ke, v 50-ke potom nemal, že rozbitú rodinu, pokazené zdravie a tak ďalej a tak ďalej. Aby to bolo také dlhodobé, šťastné, harmonické. Tak asi se shodneme, že to je šíleně o vybudování si disciplíny. Že když někdo byl třeba v armádě nebo ve zdravotnictví, anebo vlastně byl někde v domácnosti, kde jako musel systémově hodně fungovat a pomáhat, tak ta disciplína tam je třeba už často dost vysoká, někdy naučená z rodiny, někdy, že ten člověk si už sám uvědomoval a šel za něčím. Protože pokud do té disciplíny vložíme cokoliv, tak se z toho začínají generovat výsledky. Pokud do odkladománie nebo do kringlistiky se snažíme vložit výsledky, tak to nefunguje. Že? Jo, pokud chci něco dosáhnout bez velkého úsilí, tak to nejde rozběhnout. Cokoliv, jak když jsem začal jako v podobné branži jako jste vy, tak jsem první 2 roky byl jako šílenec. Rodina mě neznala, neznal jsem nic, jenom jsem jako byl nadšen a jsem rád, že můžu tohle dělat. A díky těm 2 letům jsem se obrovsky rychle akceleroval, že bylo tam obrovské nasazení, skvělá disciplína a fungoval jsem. Pokud někdo začne, že se bude tak jako rozhlížet, tak to moc nefunguje. To se bude rozhlížet celý život a bude si možná později víc a víc stěžovat na ty druhé. No. Takže ísť si tou svojou cestou, veľa nerozmýšľať, robiť. Přesně tak, pokud mi něco opravdu vezme za srdce, a je tam jedna z otázek asi, které se budeme dotýkat, strach, tak umět vlastně fungovat tak naplno, že se to rychle naučím. Protože když se to jdu učit 1 za měsíc, tak to už je teď marné. Toto nemůžu se do toho dostat. Je tam strata motivácie, sú tam iné faktory, nemám tam žiadny drive a všetko to potom vyprchá a skončí a zabalím to. Dosť rýchle. Čiže ty si vravel, že na začiatku vlastne treba sa do toho ponoriť naplno. Stále to ale není o tom, že aký by mal byť ten denný režim podľa teba. Mal by sa venovať hlavne tej práci, ten denný režim, v tých začiatkoch možno? Mal by sa časom zmeniť ten denný režim toho lídra? Tak jako značka Ideal máme nějakou životní rovnováhu, obzvlášť když máme třeba nějaké rodiny, matky nebo otcové rodin. Tam je fajn, když je nějaká rozumná rovnováha. Já jsem tehdy tu rovnováhu neměl. Po těch 2 letech jsem ji začal jakoby hledat a po dalších asi 10 letech jsem ji nastavil zcela. Takže tam pak už jsem jako měl všechno naprosto v rovnováze. Svůj čas jako rodinný, čas biznisový, tam jsem měl úplnou rovnováhu. A jako je možné, že když moje děti byly malinké, tak jsem mohl o něco trošičku přijít, ale potom jsem jim to bohatě vynahradil, protože v mém režimu tam bylo tolik času pro děti a pro rodinu, že to bylo jako mohutné. Že jsme opravdu se věnovali hodně vzájemně sobě. Ja by som možno nejakým spôsobom sa aj opýtal, lebo ja to tak aj vnímam, že na začiatku podnikania a ten balans alebo tú rovnováhu není vždy možné dosiahnuť. Keď človek sa potrebuje veľa učiť, do toho fakt robiť,
a hlavne keď človek má na starosti tým, tak častokrát robí za nich, učí ich tie veci a baví sa s nimi veľa. Takže naozaj, že aj víkendy som robil a nestíhal, tak ty si to asi tak mal podobne tie prvé 2 roky. A veľa ľudí ale hľadá hneď tú rovnováhu. Je to podľa teba reálne? Jako pokud jsou schopni mít disciplinu v tom svém hlavním, co sledují, tak to asi možné je. Ale musí tam mít vysokou disciplinu a musí na tom hodně pracovat. Čiže někdo bez skúseností a toho, aby neustále na sebe pracoval, asi ťažko. Určitě, pokud to, jak jsme úspěšní v biznesu, tak naprosto souvisí a jsou to jako spojené nádoby. Jak se rozvineme jako osobnosti, tak se rozvíjíme potom biznisově. Když se přestaneme rozvíjet jako osobnosti, tak se zastavíme i biznisově. Toto veľmi dobré aj Baťa viedol. To je i pro leadership, že princip. Toto presne a vlastne sme sa aj rozprávali v tom Zlíne, hej? Lebo Baťa naozaj sa snažil, aby aj tí zamestnanci pracovali na sebe, vlastne na svojej osobnosti, či už na tom spánku, cvičili a tak ďalej, lebo vlastne tým pádom boli výkonnejší v práci. A keď boli v práci efektívni a mali tam dobré vzťahy a kvázi boli oddychnutí, takže ich to bavilo. Nemali, ako sa hovorí, ten pracovný taký fok, hej, alebo tú hmlu. A tak naozaj to potom bolo o tom, že vedeli automaticky aj v tej komunite a v tej rodine byť lepší, šťastnější, baviť sa viacej a tak ďalej. Ale nastalo to, až když vlastně zřídil systém důvěrníků, že na 20 lidí byl jeden důvěrník, bylo to 50% nasazení, jinak to byl klasický Švec, ale z 50% dělal důvěrníka. Byly tam i určité parametry, že to měl být spíš jako muž, spíš zralejší, zkušenější. A tíhle důvěrníci diskutovali o několika otázkách, jak vlastně funguješ fyzicky, jak funguješ výživou, jak funguješ doma. Bavili se o tom a říkali, aha, pokud ne, můžeš tenhle kurz, pokud ne, můžeš tenhle kurz. A oni vlastně díky důvěrníkům rozběhli tu naplněnost veškerého vzdělávání u Bati. Protože Baťa nastavil vzdělávání a nikdo mu tam nechodil. A zřídil důvěrníky, až to lidé měli osobně dohodnuto a domluveno, tak se toho začali účastnit. To byl jako dost náročný proces pro Baťu. Takže posun. Toto je o tých tvorbe dohôd asi s tými jednotlivými ľuďmi, ktoré líder má viesť alebo smerovať. K tomu sa môžeme presne dostať, lebo toto je akože veľmi obšírna, dobrá téma, ktorá veľa lídrom pomôže. Len keď sme pri tom dennom režime, mňa zaujíma, a toto bol optimálny režim. Keď idem podnikať, dávam do toho čas, chcem to rozbehnúť a tak ďalej. Ale veľa ľudí začína podnikať popri práci. Niekto dokonca má nočné smeny. Je to náročné ten režim nejaký spraviť. A čo by si možno odporučil takýmto ľuďom, ktorí chcú rozbehnúť podnikanie práve popri inej robote? Ona existuje cena vévody z Edinburgu. Je to pro středoškoláky, je tam bronzový, stříbrný a zlatý oznak. A plní tam určité úkoly. A bronzový oznak dostanou, a teď neřeknu přesně ty týdny, dostanou, když 20 týdnů plní po sobě určité věci a ani jeden týden nevynechají. Když potom je to ten stříbrný, tak je to tuším něco kolem 56 týdnů a ani jeden týden nevynechali. A zlatý, tam bylo, kolik tam bylo, 120 týdnů a ani jeden týden nevynechali. A tohle je hrozně zajímavý moment, protože to ty jako děti, středoškoláky učí pravidelnosti, vytrvalosti a důslednosti. A v momentě, kdy tady s tímto do toho vstupuji, tak to může fungovat. Jo, že to není občas náhodně něco, ale že vlastně mám naplánováno, kdy ten čas tomu věnuji a jsem tam plně koncentrovaný a v nejlepším případě ta primární práce už pro mě není prioritou, ale to, co teďkom se učím, je pro mě novou prioritou. Protože pokud starší práce je prioritou, těžce se překlopím. To skoro nejde. A potom to znova zanikne. Ano, pravděpodobně. Ano, tam pak jako všichni ztratili energii, co se na tom podíleli. Lebo keď robím niečo full time a do toho mám niečo doma robiť, čo vlastne ani ma nebaví a nie je to taká priorita, tak asi tak předem je to odsouzeno. A veľa ľudí ale je takých, že nemajú to ako tú prioritu a tá hlavná práca, tá stará práca je pre nich stále ešte dôležitá, lebo však generujú mi príjem, mám doma deti, mám doma rodinu, proste to je pre mňa dôležité. Kedy si myslíš, že je tá hranica časová, dokedy by mali prejsť na full time svojho biznisu, aby ich to ako keby nezožralo úplne. Ak ma chápeš, ako to myslím. Rozumím. Ale ještě tam odpovím na něco, na co se neptáš, o čem mluvíš. Že on může mít jako hlavní práci jako zdroj příjmu. Ale nemusí to být vůbec jeho priorita. Jednoduše budu tam chodit, aby mi to stále generovalo třeba 1500 €. Ale zároveň, když si rozbíhám svůj biznis, tak si dávám třeba
3 měsíce, 6 měsíců a řeknu si, když do té doby za polovinu pracovní doby budu na 1000, tak vlastně to mohu opustit. A je dokonce dobré, když to není jenom má úvaha, ale když je to naše dohoda. Že já jsem ochoten jako investovat do tebe velké množství času, aby ty ses mohl v tom posunout. V případě, že ty, když dojdeš třeba k té 1000, tak skutečně ukončíš tady tento zdroj a když tady budeš věnovat stejný počet hodin, protože tohle si udělal vlastně za polovinu pracovní dobu jenom při práci, tak jsme minimálně na 2 nebo 2,5 tisících. A to už je fajn, pokud je to dohoda, protože když do toho chci investovat jako podporovatel, tak je ideální, že to je oboustranně závazná dohoda. A pre lídra to nie je vec, že dávam tam čas a energiu zadarmo a nič z toho nebude mať, že sa mi to nič nevráti časom. To není lídr, to je matka Tereza. Áno. Takže vždycky niečo za niečo by tam malo byť. V biznisu je fajn, když je to něco za něco. Když je něco zadarmo, lidé si toho neváží. Znáte to. Áno, áno. Dobre, môžeš ísť a ja sa spýtam potom takú jednu ešte kontroverznejšiu otázku. No, ja mám vždy úplne jednoduchú otázku a to je zase čisto o tom lídrovi, nie vlastne o tom celom koncepte alebo tých ľuďoch ako takých tom týme, že ako byť plne autentický líder. My sme sa vlastne naozaj o tom rozprávali, hej, že to bola taká naša dlho diskutovaná téma, aby naozaj ten človek, lebo je iné byť autentický a byť autentický líder, aby naozaj tí ľudia to vedeli nejakým spôsobom uchopiť, navnímať a stotožniť sa s tebou a možno sami to potom nejakým spôsobom duplikovať. Ako ty vnímaš túto tému a možno skús poradiť aj ostatným ľuďom, ktorí začínajú v tom leadershipe a majú na starosti možno menší tým ľudí na začiatok. Ako toto dosiahnuť? Tak za mě, když si jako přirozeně autenticky ve svém životě, tak to převedeš jenom dál. Protože v momentě, kdy hraješ jakékoliv hry, tahy a nějak manipuluješ, tak vlastně ztrácíš důvěru. Ti lidé si to třeba neuvědomí, jenom řeknou, to je takové nějaké divné, tam se mi nějak nechce. Ale pokud jsi pravdivý, autentický a oni tě jak vnímají, tak je to vlastně to, co vychází z tebe. A to je za mě ta nejlepší forma, že vlastně jsme takoví, jací jsme, jedineční, každý to má nějak někde trochu jiné, nesnažíme se někoho moc kopírovat, ale fungujeme podle toho, jak to cítíme my, případně jak vnímáme, že to je vhodné pro spolupráci. Protože tam může probíhat dohoda anebo návod na podporu mě. Jo? Chtěl by si, ať tě vedu? Řeknu, fajn, dej mi návod, jak tě mám vést, co ti nejvíce vyhovuje. A v momentě, kdy ty mi řekneš, no já nejlépe funguji takto, já řeknu, fajn, můžu to pro tebe teďkom naplnit během 3 měsíců, za podmínky, že si to potom už převezmeš sám, že mě k tomu nepotřebuješ. Protože já nechci tě podporovat tady v tomto základním celý život. Já chci, aby ty se v tom stal dospělý. A když se v tom staneš dospělý, tak jdeme na další téma. Máš asi pokračovanie tejto otázky? Mal by som skôr už práve potom o tej tvorbe dohôd, hej? Lebo to vlastne s týmto je späté, že keď už sa s človekom o tom rozprávam, že toto je asi najťažšia téma, hej? Čo nie len teda ja som sa s tým nejakým spôsobom pasoval, aby naozaj to malo hlavu a petu v tom týme a vedel som hlavne správnym spôsobom sa snažiť tie dohody nejakým spôsobom tvoriť. A vnímaš toto ty ako problém lídrov? Tak těžká téma je to v tom, že je to závazek, odpovědnostní závazek. A lidé mnozí nejsou zvyklí přijímat závazky. Rodiče jim říkají, udělej tohle, bude to takto fungovat. Učitel jim říkal, udělej tohle a bude takhle fungovat. Někde ve firmě jim někdo říká, tohle splň a o nic se nezajímají. Jsou zvyklí, že někdo jim říká, co mají dělat, případně jak to mají dělat. A najednou přijdeme my a řekneme, tak za co si chceš vzít odpovědnost, na čem chceš pracovat. To je dost divoké. Tam je ten prostor pro to selhání, že lidé potřebují tu odpovědnost si brát po trošičkách, po kapkách, v drobných objevech, v drobných úspěších, v denních úspěších, které oslavujeme jako ano, tady jsi to dokázal, díky tomu, že ty si vzal odpovědnost a šel si do toho. Takže se to buduje týdny, měsíce, roky. Čiže keď človeku naložíš rovno veľkú nejakú dohodu, čo si ty myslíš, že je v poriadku, ale pre ňoho je to mega dávka, tak vtedy to vlastne nefunguje. Ale pokud řekneš, naložíš dohodu, tak to nebyla dohoda. Tam jednoduše naložíš. Dohoda je o tom, že on má svoje potřeby, které chce naplnit. Ty máš svoje potřeby, které chceš naplnit. A díváte se, kde máte průnik a díváte se, za jakých okolností ty jsi ochoten
s ním pracovat, pokud to naplní tvoji potřebu. A on se dívá, kdy mu to dává smysl, aby do toho dával třeba nějaké standardní penzum času. A když tam máme oba, že oba toto opravdu chceme, tak to není naložená dohoda, je to oboustranná dohoda, že to obě strany chtějí na základě svých potřeb, které se potkaly. Rozumiem. Takže, aby sme to možno aj poslucháčom trošku obozrejmili, tvorba dohôd je teda pre lídra veľký pomocník k tomu, aby nemusel silene rozdeľovať úlohy, ale aby vlastne ten človek na druhej strane, ktorého vedie, sám chcel splniť dohodu, ktorú proste si on chce stanoviť. A líder na to dozerá. Dozerá, nevím, jestli bych použil ten výraz, lídr podporuje naplnění dohody. To znamená, že když ten člověk ví, že nenaplní dohodu, jde za lídrem a říká mu, tady to nenaplním, prosím, můžeš mě v tom podpořit a pomoci? A lídr řekne, jasně, co potřebuješ. Znamená, že lídr není dohlížející, kontrolující. To by byl manažer. Lídr je ten, který se dohodne, že to je odpovědnost toho člověka přijít, když on nemůže naplnit svůj díl dohody. A v momentě, kdy lídr nemůže naplnit svůj díl dohody, řekne, píše okamžitě třeba zprávu, říká, omlouvám se, tohle nemůžu naplnit, pojďme najít náhradní termín. To znamená, že tam je okamžitá práce, ale je to odpovědný člověk. A čo keď to potom ten človek nejakým spôsobom nechce naplniť, vykašle sa na to, má iné priority, ten líder má na ňo zanevrieť, alebo čo? Lebo automaticky v očiach toho lídra ten človek niečo nenaplnil, hej, ak ma chápeš, že akým spôsobom potom toto riešiť, hej, že ten človek vlastne zmení úplne prioritu. Tak první je to, že když někdo něco nedodá, tak se dívám, jestli já jsem dodal všechno, aby to on mohl dodat. A to je to první, říkám, vidím, že nemáš naplněno, co jsem ti já nedodal, co ti chybí ode mě. První já si sypu popel na hlavu a říkám, tak co je, v čem jsem selhal já jako lídr? Já jsem tady starší, jsem tu déle a ty to nemáš. Takže vypadá to, že já jsem mohl v něčem selhat. V čem to je? A ten člověk řekne, ne, to nebylo u tebe, my jsme tady třeba měli nemoc v rodině, já jsem nemohl. A říkám, aha, a vybavuji si také tu část dohody, když jsme se dohodli, když nebudeš moci naplnit, že se o tom vlastně okamžitě dovím, že máme SMS a že mi píšeš a že mě informuješ, protože to je v pořádku, že to není splněno. Tady není něco, že by se měl teď stydět nebo mít pocit viny. Vůbec. Tady je toto, že víme to a pojďme s tím dospěle jednat a komunikovat dál. Jak dál? Co dál s tím, že? Žijeme vo svete, kedy stále viacej a viacej mladých ľudí normálne ani nepošle správu, že neprídem, nenaplním to, už nemám záujem, že sa možno boja komunikovať s tou druhou stranou, aj keď uzavrú možno nejakú dohodu, ale nepreberú tú zodpovednosť a radšej sa odmlčia. A uzavřel si také dohodu o komunikaci? No, pravdepodobne nie. Lebo väčšinou sa to deje v pozícii, že príklad, ide niekto na pracovný pohovor, čiže nie sme v kontakte blízkom, líderskom, ale on chce u mňa pracovať. My sa dohodneme v telefóne, že zavoláme si vtedy, dáme si vedieť, keby sa niečo zmenilo, že takto a takto môže byť, jasné môže byť, áno môže byť. Takáto dohoda prebehne v telefóne napríklad. A tým pádom voláme si, človek nedvíha telefón, neodpíše, odmlčí sa, možno si vypne telefónne číslo. Že toto sa deje, nie že mne, to sa deje skoro všade dneska. Tá fluktuácia je asi všade veľmi vysoká. Ale bez toho, aby ľudia boli schopní reagovať a dať vedieť, že nepočítaj so mnou, tak ten druhý človek ani nevie, čo si má myslieť o tej situácii. Takže tvoja reakcia na toto je aká? Součást dohody. Pokud vlastně se mi neozveš, tak považuji, že náš vztah vlastně tímto naprosto skončil a pojďme se dohodnout, že já si vymažu tvůj kontakt a už se ti nebudu ozývat, pokud ty se mi neozveš nazpět. Pojďme se takhle seriózně dohodnout. Jo, ty ses mi neozval a rozumím tomu, náš vztah tímto skončil. No, ja to robím akurát tak, že ja si iba zmením v kontakte názov, že si dám pomlčka, neprišiel, hej, alebo neozval sa mi. A tým pádom, keď už spolu budeme niekedy komunikovať, tak viem, ako sa zachoval ten človek. To je moc fajn. To máš možná více vymakané než já. No. Čiže nie je to zlé, hej? Máš vlastně historii, že když se ti někdy ozve nebo se nějakým způsobem k sobě dostanete,
my jsme před 10 lety a Takže, máš tam nějakou historii. Áno. Ja sa potom častokrát smejem, lebo toto sú tie konverzácie na Messengeri alebo na WhatsAppe sú zaujímavé, že tam je celá história. Takže on keď niečo chce potom po 5 rokoch, ako sme spolu boli v kontakte naposledy a videl som tam neodpísané, neprečítané alebo proste čokoľvek, tak je to potom taká sranda. Áno. Taky je možné ten rozhovor začít. Myslíte si, že jste etický člověk, že se chováte jako eticky a seriózně? A pokud ano, máte za to, že je součást slušného etického chování, když se na něčem domluvíme, že si třeba zavoláme, že to slovo dodržíte? Jenom pokývujete hlavou, neříkáte mi ano, takže nejsem si jistý, co pokývání hlavy znamená. Som etický člověk, ano. Aha, takže můžeme se domluvit, že když by tady tohle pravidlo jste porušil, že už nebudeme pokračovat v našem vztahu? Protože tento vztah může fungovat jenom na základě toho, že naše slovo drží. Protože pokud nedrží naše slovo, tak to nemáme na čem stavět. To je základ. Jasné. Dobre, môžeme sa dohodnúť. Jo. Potom sa budeme na teba pozerať, že čo ten chce od teba. Já to možná komunikuji trošku jako drsněji, ono se to dá udělat i jako volněji a přátelštěji, že? Říct, to je hrozné, dneska ti lidi jako někteří se mnou domluví a už se vůbec jako nikdo neozve. Stává se vám to taky někdy? A co si o to myslíte? Jo, takže já to můžu udělat různými formami. Akorát potřebuju získat závazek a vědomí, odcházím podání ruky s etickým člověkem. Jo, takže těší mě, rád jsem vás poznal, důvěřuji tomu, na čem jsme se dohodli. A čekuješ si. Jasne. A prichádza tá moja otázka kontroverznejšia taká. Poď. Dá sa podľa teba len na základe reči tela toho na druhej strane zistiť, či to má s ním zmysel, či to, čo mu rozprávam, to, čo mu vysvetľujem, ukazujem, či to berie a berie to tak, že idem na to makať, alebo je to... alebo opak. Jsou profíci, co umí toho opravdu hodně. Vyjednavači, možná agenti speciálních služeb, ti toho umí opravdu hodně. Ale když máš na druhé straně herce, tak to úplně nedáš. Jo, když je opravdu dobrý a vžije se do role, tak to je velmi těžké rozeznat. Proto nepovažuji tuto cestu za vůbec potřebnou. Potřebná cesta je cesta důkazu z minulosti toho člověka. To znamená, že když si s ním povídám o jeho minulosti, tak v jeho minulosti pátrám po kladných důkazech toho, co nás může spojovat. A když se tam objevují opačné důkazy, tak mu rovnou řeknu, no pro vás by to asi moc nebylo. Já všímám, že vy jste člověk, který, když toho je na něj hodně, tak úplně vypne a dá nohy na kanapy. A tohle by pro vás nebylo. Vnímám správně, jak je to u vás? Jo, takže rovnou to tam položím na stůl a čekám reakci. Když se začne bránit a říct, ne, to je u mě úplně jinak a bojuje. Dobrý, zabojoval. A říká, no to vlastně máte pravdu. Tak to vlastně vzdáváme po 10 minutách dřív, než bych tomu musel věnovat půl roku práce. Že? Takže neverbalitě, ta je opravdu velmi, velmi složitá. Akú otázku by si možno položil ty na pracovnom pohovore, aby si zistil tak najviac možno o tom človeku na druhej strane? Ale také výpovedné, to, čo potrebuješ, aby si urobil o ňom ten správný obraz. Tak pokud se podíváme na to, že takový předpoklad s někým, s kým si spolupracovat, je vysoká vytrvalost. Pojem vytrvalost znamená, narazím na překážku, nezůstanu stát, ale hledám způsob, jak ji překonat. Takže ten rozhovor by třeba vypadal takto. Jsou pro mě, spolupracují s lidmi, kteří jsou vytrvalí, protože jsou samostatní a umí zdolovat překážky. Myslíte si, že jste to vy? Že vy jste vytrvalí? A myslím si, že áno. To rád slyším. Na základě čeho si to myslíte? Tak dokončil som vysokú školu. Dal se prolez odřenýma ušima. Dobře, pojďme dál. OK, odbehol som maratón. Napríklad. A co jste proto musel udělat pro ten maratón? No musel som trénovať. Musel som veľa trénovať, mal som veľa zranení, ale zvládol som to aj tak. Co znamená veľa trénovat? No aspoň 2-3 krát týždenne som musel chodiť dlhé behy, čiže bolo to... Jak dlouho? 1 rok od riekaní po večeroch v daždi a tak ďalej. A když byly ty zranění, jak jste pracoval s tréninkem a se zraněními? No mal som fyzioterapeuta, mal som masérku. Super, stačí mi, ano. Byly tam překážky, bylo tam zdolávání, byla tam perfektní vytrvalost, takže mám tady důkaz. Mám tady důkaz osobního života a pak bych hledal důkaz pracovního života.
Jo, takže bych se třeba podíval na tu výšku. Jo, potřebujeme vždycky 2 důkazy, osobní a pracovní život. Když se nám to hezky potká, říkáme, tady se to hezky potkává. Jasne. Takže jsou to otázky do hloubky, abych pochopil ten obraz, ten příběh, který se odehrává, zatím jsem vytrvalý. Jo, co tam vlastně je. Lebo túto otázku som položil práve preto, aby sme vedeli možno predchádzať, ako tí ľudia, ktorí chcú ku sebe zobrať niekoho, tomu, že budem niekomu venovať týždne, možno mesiace času a nakoniec ten človek je práve ten, že nepreskočí tú prvú prekážku a radšej sa vzdá. Jsou 2 možnosti. Buď máme tento perfektní rozhovor, který se jmenuje behaviorální pohovor, to znamená hledání důkazů o chování z minulosti, anebo máme jednoduše, tak jo, tak pojď se mnou, z začátku budeš dostávat určité úkoly, když je dokážeš naplnit, budu s tebou počítat. Když ne, tak se rovnou rozloučíme. To znamená, že rovnou to testuješ přes nějaké formy úkolů. Jo, jsou tyhle 2 možnosti. Baťa vlastne, alebo teda ako robili oni pohovory, Baťovci, tak tam presne bolo, že prvý pohovor bol čisto len na to, aby vedeli navnímať toho človeka, že či je pozitívny, či je negatívny, či vzdychá, sťažuje sa a podobne. A keď vzdychal, tak vlastne ho nevzali. Hej. Když 2krát vzdychnul, letěl ze dveří. A toho ještě provokovali a dávali mu takové situace, kdy si mohl zavzdychat. Že? Takže dělali to geniálně. Vzdychače nepotřebujeme, jo, Baťovo pravidlo. Takže toto je super, možno aj príklad, že vnímaš aj ty, že aj takýto aspekt na tom pohovore by mal byť, aby sme si vedeli toho člověka navnímať? Samozřejmě je reálné začít pracovat i jako s člověkem, který je jakoby vlastně škarohlíd. A je kritik. To čo znamená? Je to kritik. Jo? Hodně věcí kritizuje a vidí dost věcí negativně. Zažil jsem kolegy, kteří taky stávali na bedně a byli to škarohlídi, že se dívali různě na věci negativně. Ale drželi to v sobě a v komunikaci byli spíš jakoby pozitivní. Takže tady není to úplně KO kritérium, ale pokud chcete mít tým, který vlastně je hodně svěcavý, hodně energetický, tak tihle lidé to dokáží hodně rychle stahovat dolů a pokud vy s nima nemáte dohody o komunikaci, jak to bude probíhat, tak je to velké riziko. Ako ja som napríklad viacej kritický človek a priamy, ale napriek tomu tá energia musí byť citeľná. Hej? A veľa ľudí to tak asi nemá, hej? Alebo keď vidím kritického človeka, tak skoro je kriticky taký, že negatívny. Hej? Že ale no, nič. Často je to spojené. No. Dá sa vybudovať, to nie je moja otázka, ale otázka človeka odo mňa z týmu, dá sa vybudovať intuícia časom pri práci s ľuďmi? Určitě ano. Když děláte některé věci, které už máte zautomatizované, tak ten mozek má prostor, aby se učil všechno dalšího. Takže já když jsem začínal a měl jsem 500 identických rozhovorů, tak vlastně po nějakém 30. rozhovoru už jsem jenom vnímal, co se děje, vnímal jsem otázky a dokázal jsem se mnohem více propojit s tím, co se děje na druhé straně. Že už jsem byl naprosto uvolněný a koncentrovaný, říká se tomu rapport nebo vztah, že? Jako hluboký navázaný vztah, nebo někdy empatický vztah. Takže tohle se určitě je to věc, která se dá velmi hezky rozvíjet. Túžiš byť lídrom aj ty? Nezabudni, že na našom webe kvasnička.com sa vieš ešte stále na poslednú chvíľu nominovať do bezplatného kurzu Mladí lídri a spúšťame ho už tento november. Takže pokiaľ chceš, túžiš, si študent, tak vlastne je posledná šanca. Tak to stihni. Kvasnička.com. Dobre, ja by som prešiel asi na tie najväčšie problémy, ktoré ľudia riešia pri tom leadershipe, lebo to sú tie oblasti, ktoré podľa mňa aj našich poslucháčov budú hlavne zaujímať. Ja začnem možno hneď takou prvou, a to je spätná väzba alebo poskytovanie spätnej väzby a feedbacku. My sme na to mali s tebou dvojdňové školenie, takže skús to v 30 sekúnd. Áno, ja to ešte doplním, že mali sme dvojdňové školenie osobne, kde sme to trénovali, skúšali a aj tak sme sa to nenaučili, prosím pekne, lebo dať a poskytnúť spätnú väzbu asi až tak ľahké není, ako to veľa ľudí vníma. Veľa ľudí to berie tak, že poviem ti, čo si myslím a je mi jedno, ako to zobereš. A hlavne nikto to netrénuje, nikto. Že to je naozaj nikto a vidíme to v rodinách, vidíme to vo vzťahoch. Veľa takých sebavedomých ľudí si povie, že ja mu poviem, čo si myslím a je mi to jedno. A lenže to není spätná väzba, to je to, že si niekto dokáže ego dať von, ale ten druhý človek si z toho absolútne nič nezoberie a pokračuje taký istý vzťah, také isté chovanie naďalej. Čiže ako by si ty odporučil poskytnúť spätnú väzbu, aby to tá druhá strana aj prijala?
A ja to ešte možno doplním. Ja si pamätám od teba príklad tedy na domácnosť, hej, že povedzme partnerka si nechá spodné prádlo niekde na zemi, hej, a tam si vlastne ukazoval, ako poskytnúť tú spätnú väzbu, takže kľudne môžeš aj o tom potom povedať. Ono to bylo, myslím, na ponožky syna, ale ty jsi to posunul trošku dál, nevadí, já to můžu transformovat. Špínavé trenky na zemi. Tak určitě se nebudu pouštět do toho, když jedeme v té komplexní zpětné vazbě, tak je to rozvoj třeba na 5-10 let, už jenom z pohledu jako seberozvoje. Dotknu se jenom těch minimalistických částí, které, jak to vlastně rozběhnout a jak to dělat hodně triviálně. To, jak to běží mezi lidma běžně, je tohle dělej nebo tohle nedělej. To znamená, je tam nějaká výzva k akci nebo neakci. Ve zpětné vazbě, kterou doporučuji já, je nejdříve pojmenování, pozorování bez hodnocení. To znamená, pozoruji, synu, že máš nejméně 10 párů ponožek u postole. To znamená, není tam hodnocení, asi pubertální syn se nebude bránit. Jednoduše jsou tam fakta. Asi 10 jich tam je. Takže my jsme okamžitě došli ke shodě při mé první větě. Ale asi by som nepovedal, že pozorujem inak, Peťko, že máš tam ponožky, ale asi by som to povedal, že inak všimol som si, Peťko, že ponožky tam máš už 3 dní. Počkej. Je to stále v pohodě? To už je rozdíl. Ty jsi řekl už 3 dny. Ty už tam máš ten hodnotící prvek. A já jednoduše se dívám na ty fakta. Anebo... Aha, ponožky. No, anebo jo, může být, jako celý týden se dívám, jak přibývá tyhle ponožky, odhaduji, že jich tam 15. Jo? Může být. To jsou fakta. Když tam podáme fakta, tak nevytvoříme opozici a obranu. V momentě, kdy někdo řekne, zase nemáš uklizeno, okamžitě tam opozice a pubertální syn se na to vykašle. Znamená, že když dám pozorování, tak se okamžitě můžeme shodnout. Čiže nebude vzdychající typ. Ano, jo, když to pozorování jsou fakta, tak se můžeme hned shodnout. A když pak přejdu rovnou na to finále, tak je tam, protože já přeskakuju ty určité momenty, které jsou rozvojové, a jdu na to finále, prosím, na kdy se můžeme domluvit, že ty ponožky budou v koši, ať vlastně můžeme pustit pračku. Jo, nebo když je dáš do pračky, ať můžeme pustit pračku. Jo, to znamená, že tam je rovnou mini dohoda. Že tam není, prosím tě, udělej to, já nevím kdy, ale je tam rovnou ten výstup. A jsem řekl, jo, já myslím, že to asi zvládnu teď a jde to tam odnes, že? A je to fajn. On tam necítil výčitku, necítí pocit viny a udělal něco a já řeknu děkuji. To znamená, není tam něco, že bylo špatně. Je tam poděkování za posun. Jo, takže to jsou hlavní atributy, pozorování a prosba o posun, návrh nějaké dohody a když k tomu dochází, tak určité projevení vděku. Že to tak je. Čiže môže byť kvázi prosba o posunu, je to, myslíš, že by si to vedel vyriešiť v najbližšom čase? Může být, pokud to zase nevyzní jako manipulativně, jako výzva. Říkám, co to na mě zkouší? Tak práve. Tam je dôležité všetko. Aj aký tón hlasu použiješ pri spätnej väzbe, aj to, že či je ten človek ochotný prijímať spätnú väzbu. A či sa ti chce s tým takto hrať? A je tam laskavý přístup. To znamená, já tě neviním, já jako tě mám rád a budu rád, když se to tady trochu posune. Mají přijít hosté, myslíš, že to v této chvíli uklidíš, nebo se o to mám postarat já? Dobre, prejdeme do témy tej istej spätnej väzby, ale vedúci spolupracovník. Potrebuje dať spätnú väzbu spolupracovníkovi, že nesplnil si mesačný plán, nesplnilo sa to, čo sme proste sa dohodli na začiatku. Tak nejdřív použiju tu slabší verzi a pak tu lepší. Dobre. Slabší verze je, tak když se dívám tady na to, co si tento týden nebo tento měsíc udělal, tak si tam na nějakých asi 45% toho, co jsme se dohodli. A prosím tě, když tady je to těch 45%, jak vidíš teď ten další měsíc, kde děláme novou dohodu. Jo, když se díváme na ten stav, který byl, do jaké míry to ovlivní ten stav toho nového měsíce, na čem se můžeme nově dohodnout. To je vlastně taková zkratka. A teď, když půjdeme komplexněji, tak prosím tě, na čem jsme byli dohodnuti, protože já si nejsem jist, jestli máme jednoznačnou shodu v tom, na čem jsme se dohodli. Aha, tak dohodli jsme se na tom. Dobře, prosím tě, a jaké jsou fakta? Jaká je realita? Jaké je tvé pozorování? No, je to tak a tak. Aha, dobře, děkuji. Tak vidím, že vnímáme tu realitu úplně stejně. Tak, a teď už jdeme stejně. Pokud se díváš na další měsíc, co navrhuješ v kontextu dalšího měsíce, co potřebuješ, abys vlastně ty jsi naplnil, co chceš. Co ode mě v této chvíli potřebuješ, ať
ty dosáhneš svého. A nemôže toto vnímať trošku ako manipulatívne, keď vlastne ja viem, že čo sme sa dohodli, hej, mám to zapísané v Exceli alebo pred sebou niekde a že pýtam sa ho, že nepamätám si úplne, čo sme sa dohodli. Můžeš také formulovat. Tak pozoruji, že je tady splněno tolik. Jaké procento je z naší dohody? To znamená, jestli on už si to vyhodnotil. Či si pamätá. A dívám se, jestli to vlastně je pro něj důležité, že byla nějaká dohoda, že tam byly nějaký obraz nějakých výsledků. Říkám, vůbec netuším. V tom případě jsem nedoručil dohodu. Ten člověk, ja som kvázi bol na chybe, že som to nekomunikoval správně. Ano, že on to nemá někde zapsané, že se o tom nebavíme častěji, že to není z mé strany doručeno. Protože když někdo něco nemá, tak nejdříve ty 3 prsty ukazují na mě, a až pak jeden prst míří na toho člověka, že? Co pro to můžu udělat, jak já to můžu změnit. Keď mám dlhodobo nejaký problém s niekým, to môže byť napríklad vo vzťahu, hej, a chcem dať tomu druhému spätnú väzbu, lebo mi to spôsobuje nejaké pocity. A tie pocity sa dávajú v tej druhej časti, že najprv popíšem nejakú, teda ten fakt, ktorý vznikol, a potom popíšem, aké pocity to vo mne spôsobuje. Neutrálne popíšem, toto sa vo mne deje a tak. Ako by si navrhoval to riešiť, aby sa to nedialo? To môže byť riešenie? Možno, ako chcem dať spätnú väzbu partnerovi vo vzťahu? No, to znamená, aby se neděly ty pocity, ano. Aby se to zlepšilo. Že proste takto ďalej spôsobuje mi to nechuť, proste hneď keď prídem domov a vidím toto, tak sa vo mne deje toto, spúšťa sa toto. Ja to takto nechcem mať, chcem, aby sme mali harmóniu, chcem, aby to bolo v poriadku. A čo si myslíš, že by sme mohli spraviť a dohodnúť sa, aby sa to zmenilo? Nejdříve jsme teď v té náročnější části zpětné vazby. Předešlu, že pocity jsou semafor. A nejde o to, ať se změní věci na semaforu, ale ať se změní to, co je za tím semaforem, proč ten semafor svítí. To znamená, že když máme nějaký pocit, dobrý, tak je naplněna nějaká naše potřeba. Když nemáme dobrý pocit, tak nějaká potřeba není naplněna. A my potřebujeme naplnit svoji potřebu. Takže když dám příklad, Marku, když vlastně se potkáváme 3. týden a ty mi říkáš, že vlastně nedokážeš si zorganizovat čas na to, na co jsme se dohodli, tak mám tady pocity možná beznaděje nebo bezradnosti, protože potřebuji důvěřovat naší dohodě a potřebuji důvěřovat tomu, že když se na něčem domluvíme, takže to bude platit. A je možné, že tady v něčem selhávám. Prosím tě, co bys teď potřeboval ode mě, ať vlastně ty se v tom rozběhneš. Znamená, že tam byly i ty pocity a je tam ta potřeba. Potřebuji důvěřovat, potřebuji spolupracovat s někým, komu můžu důvěřovat. Že primárně nejdeme ošetřit, že se mi změní pocity. My potřebujeme naplnit potřebu. A to už je ta těžší část zpětné vazby, které se člověk i já učíme roky. Jasné, aby to ta druhá strana hlavně přijala a urobila tu změnu. V momentě, kdy tam hovorím o svých pocitech, jsem vlastně otevřený a zranitelný. Když hovořím o svých potřebách, jsem velmi lidský. Není to na úrovni nějakého tlaku, je to na úrovni já jako člověk. Tam si můžeme rozumět já jako člověk. A to je typické lídrovství. Že to není o nějakém tahání za nitky, ale že to je o člověk a člověk. A to sa učí roky. Takže ja by som spätnú väzbu v tomto uzavrel a prešiel by som na ďalšiu oblasť, a to sú emócie. Presne, alebo celkovo taký veľmi distingovaný názov emočný manažment. OK. Čiže v dnešnej dobe naozaj ľudia sa riadia emóciami a veľa lídrov vedie emočne, lebo sú emočnejší ľudia, aj ty. A potom je veľa ľudí, ktorí... Preto máme ľudia radšej. A potom je veľa... To si hlave povedal. To mi hovoria všetci. Veľakrát si iba s tvojim psom, tak asi si rádi. Čo sa týka teda tohto, že aj keď ľudia reagujú, hej, že s niekým sa rozprávam emočne, hej, takže či už je to, ako tu máme ja vlastne aj definované výbuch emócií, alebo sú proste leniví, lebo nechce sami, tak proste nerobí. A celý ten deň je vlastne riadený iba ich emóciami. Hej? Že ako ty vnímaš tento problém a hlavne ako by sa v tom pracovnom živote to dalo možno riešiť? No tak já tam používám možná jiný pojem, primárně jako seberegulace, když se jedná o nějaké zpracování vlastních emocí, ale můžeme to klidně vztáhnout i na emoční management, pokud je to hlavní bariéra pro naplňování svých cílů, tak je dobré uvědomit si, co řídí můj život. Jestli možná některá míra pohodlí a návyků, ze kterých vlastně často se můžou také generovat jako brzdící pocity, a nebo jestli můj život řídí to, po čem opravdu toužím a to, co chci dosáhnout.
Takže to znamená, že veľa ľudí to nemá pred očami, to, čo chce dosiahnuť, ale aktuálne dianie. Jako když sedí s vámi, tak to má před očimi. Ale když je potom ve své ulitě a ve svém doupěti, tak tam prožívá to, co běžně prožívá, to, co je navyklý prožívat. Když samozřejmě vyleze z toho doupěte, tak může prožívat i jinak. Takže nějaké komfortní zóny a komfortní prostory s Netflixem a podobně dělají hodně. Že? Takže príde domov a hneď sa mení celé nastavenie člověka. Hodně. No, obzvlášť, když je v nějakých vztazích, protože v těch vztazích jsou očekávány jeho staré vzorce než ty nové. Že? Čiže rodina, rodičia, sestra, doma. Toto, čo si povedal, akože je veľká téma podľa mňa, lebo my vieme otvoriť to, že je možné, aby človek, ktorý robí home officeom a chce dosahovať výsledky v biznise a bol v tom prostredí, v ktorom je naučený pozerať ten Netflix, mať tam frajerku, mať tam možno rodičov a všetko toto dookola, je možné, aby tam dosahoval výsledky? Pokud má perfektní disciplínu, jednoznačně. Pokud má tú disciplínu. Súhlasím, lebo ja som s tým nikdy nemal problém a nechápal som ľudí, ktorí mali, že musí robiť z kancelárie alebo niekto na tom trvá, lebo ja som si to doma vždy vedel zariadiť, ale je málo ľudí, ktorí si to vedia fakt doma zariadiť. Aký je teda návod možno pre týchto ľudí, lebo nie každý je odhodlaný a ide si za tým, keď si niečo stanoví? Tak jedna z nejlepších cest asi znáte, jsou ty malinkaté krůčky. Že když si dám jako malinkaté denní jako posuny a závazky a oslavím je, že jsem to dokázal, tak je rozšířím. Jo, protože když někdo jde začít běhat a řekne, tak zkusím 10, tak možná, že dá 5, je zmrtven a už se nechce k tomu vrátit. Že? Někdo řekne, tak jdu běhat 2 minuty. Běží 2 minuty, říkám, ještě dám 2. Ale to je pohoda, dám 10. A dobrý, už se vracím. Jo, a zaběhal si. A příště si dá zase více, už ne 2 minuty, ale třeba dá si 4. A vždycky si zvyšuje takto jako normy a říká, jo, uspěl jsem. Že tak, jak dítě se učí vlastně chodit a začíná to o to, že se začíná převalovat, pak lozit po 4 a podobně, tak to je stejné po těch malých krůčcích. Jo, takže většinou to lidé potřebují tak. A nebo pokud jsou, že nejsou ve své ulitě doma, ale jsou v kolektivu, který je prudce pracovitý. A vlastně tak oni tam můžou rychle nasáknout tu atmosféru. To je nekonečně ještě účnější část, když jsou tam prudce pracovití lidé. Ale naopak, když jsou tam prudce jako pohodoví lidé, je to tady pro nás společenská zóna, tak to už je zase průser. To už je společenská zóna. Čiže treba tam viacej dávať tých ľudí, ktorí sú s tým driveom, ktorí sú tí fokusovaní na prácu, hej? Ano, tam o tom může, tak jak když přijdete do fitka, že třeba sám nechtělo. A teď to tam jede a cvičí a už jedete. Že to je to samé úplně, to známe. A tým pádom, keď veľa ľudí teraz hľadá prácu a aj mne vlastne reaguje, že home office, presne práca z domu, popri škole, popri vysokej alebo popri inej práci a tak ďalej, že im to vyhovuje, keďže hlavne povedzme nie sú Banskej Bystrici a tak ďalej. A pritom väčšina z tých ľudí aj tak nemá tie návyky, ako s takým človekom pracovať, aby vedel doručiť možno práve ten výsledok. Či sa zase bavíme o tom leadershipe, hej, vlastne, a o tej tvorbe dohôd a hľadaní toho, čo chce, keď najprv on príde, že niečo potrebuje aj doručiť. Tak ono to i vychází z toho výběru, že vlastně s ním prochází, že jaké má pracovní návyky, jak dlouho dokáže intenzivně třeba v kuse pracovat, s jakými přestávkami, mapuješ si to, že? A pak říkáš, no, abys byl úspěšný, tak potřebuješ tomu dát tady tuhle penzum, u tebe vidím tak zatím 1/3. Takže tady to asi není zatím předpoklad úspěchu. A odmlčím se, že? To znamená, že ten člověk musí zatím jako bojovat a říct, no, tak já jsem ochoten udělat tohle a tohle. Tak v tom případě má cenu do toho investovat oboustranně čas, protože nedávíme čas do něčeho, co selže. Ani vy, ani já, že? Takže to je někde na tom začátku. A potom, pokud chce udělat změnu, tak je to o tom, že proměňuje určité jako komfortní věci, že nejsou automatické, ale jsou vždycky odměnou za to, co vykonal z pohledu vašich dohod. Takže v momentě, kdy naplnil, fajn, jdu si pustit ten Netflix, mám splněno. Nemám splněno, nejdu si pustit Netflix a jdu udělat tuhle práci a tohle studium. Presne tak som fungoval popri škole. Lenže to je to, že ty si mal ten cieľ, za ktorým ideš, vedel si, čo preto musíš spraviť, vzdelával si sa a snažil si sa budovať si nejaké návyky. Čiže zase sme pri tom, že človek musí mať ten cieľ, musí mať smer a musí to chcieť sám. Jo, tak určitě musí toužit po něčem víc, než dneska má. Jo, že hledám člověka, který chce dneska víc, než má. A pokud tomu tak je, tak je možné s ním dobře fungovat a podnikat. A když tam právě už po nějaké době přichází nějaké obavy a strachy, tak pomoci mu je zpracovávat. Protože je normální, že tyhle věci u lidí chodí, ale pokud my nedáme prostor a pravidelný prostor zpracování překážek, tak ani o nich nevíme a najednou ten člověk končí.
A to je škoda. Takže vlastně emotion management ve smyslu komunikace je dost zásadní, že je v pořádku. Že teď se bojíš, máš strach, nevíš. To je naprosto v pořádku a já vítám tvoji upřímnost, když o tom takto hovoříš. Zároveň se pojďme podívat, co si potřebuješ dobře naučit, aby se s tom cítil přiměřeně komfortně. Že? Ty mi vždycky vravíš, že keď ti vravím, že ako pracovať s emóciami, že mám hnev alebo niečo, tak ty mi vždycky vravíš, že dýchaj tú emóciu a využij tú energiu tej emócie vo svoj prospech. Takže odporúčaš toto naozaj, že aj našim poslucháčom, že keď majú nejakú emóciu hnevu alebo nejakého nasratia, že proste majú to využiť vo svoj prospech a nemajú sa na to pozrieť až tak negatívne? Pokud my jsme odpovědní za své emoce a je to náš zdroj, tak je otázka, k čemu je to zdroj. Ať křičíme na druhé, to asi ne, pokud je to náš zdroj k něčemu dobrému, k něčemu pozitivnímu. A já věřím, že vlastně v přírodě, ať už třeba zvířata nebo my, co máme emoce, tak to je pozitivní zdroj. A pokud se začnu dívat na emoci, mám totální vztek, jako na zdroj něčemu dál pro sebe, tak se mi všechno tady obrací v hlavě. A proto je jedna z těch rad, anebo mojich zkušeností, asi 25 let takhle pracuji s emocemi, že se vždycky řeknu, ahoj kamaráde, ahoj vzteku, co jsi mě přišel naučit a dýchám do něj. A vynořuje se mi, co mě přišel naučit. A celý se uvolní. Vztek odejde a já jsem ten zdroj využil pro sebe. Nemusel jsem zaútočit, ale byl to můj zdroj pro můj rozvoj. Takže moje přesvědčení nemusí být správné, že emoce je náš zdroj pro náš rozvoj. A už s tým len učiť sa pracovať a využiť to, čo potrebujeme. Přesně tak. Môžeš trénovať aj v aute cestou do Budapešti. Keď budeš vedľa mňa, to budem veľa trénovať. Ale mám tam ešte nejaké koly, takže sa priprav. Ale ja tu mám takú oblasť, že mini tréningy, čiže ďalšia vec, ktorá vie, alebo oblasť, ktorá vie lídrom pomôcť pri práci s týmom, sú také mini tréningy. Ty hovoríš, že keď človek nemá čo robiť, super, tak poď ideme trénovať. A že pretrénovať si nejakú oblasť, ktorá mu možno treba, ktorej zlyháva, ktorú potrebuje, aby dosiahol výsledok. Čo by si možno odporúčil zase v tomto našim poslucháčom alebo sledovateľom? Ako by mali zapájať takéto mini tréningy do takého denného bežného režimu? Tak pokud jsi v úrovni lídra a narazíš na určité téma, třeba vlastně získání důkazu z rozhovoru a já ti udělám ukázku, řeknu, tak teď to použij ty na mě. Jo, jsem třeba člověk, který je ten a pojď to zjistit. Protože lidé rychle rozumí a chápou. Ale to neznamená, že to umí použít. A pokud on udělá ukázku a zjišťuje, že to ještě neumí použít a řeknu, tak prosím tě, ještě jednou. A jak se v tom cítíš? Jo, doma. Tak ten člověk odchází po 3 minutách s tím, že se v tom cítí dobře, že to může okamžitě použít. Že mini trénink je obrovská jako síla, je to obrovská účinnost, protože když jsme v autoškole, tak můžeme být na trenažeru a dívat se na obrazovku, co už dneska není, ale jdeme za volant a jdeme nacvičovat, že na nějakém bezpečném prostoru. U nás to znova je. Pokrokové Slovensko, to u nás ještě nedošlo. Ale proč ne? Jako, nic proti tomu. Prepáč, len ťa prerušil, takže môžeš. Takže samotný pojem mini tréninku já používám asi něco kolem 20 let. A to proto, že když jsme měli jakékoliv témata v jakékoliv komunikaci a snažili jsme se komunikovat celé ty témata, tak to vezme obrovské množství času. A mnoho z toho ti lidé jakoby umí a není to pro ně těžké. Ale je tam několik momentů, na kterých oni stojí a proto se do nějaké činnosti nepustí. A když já umím vytáhnout to klíčové místo, na kterém se zastavili, na kterém se zarazili, tak například v jakémkoliv obchodním styku obchodník se bojí námitek. Když námitky vlastně má jako, to je ta nejlepší věc. Sleduji myšlení toho svého partnera a když mi řekl námitku, tak máme tady něco hodně společného a já na to radostně reaguji. V momentě, kdy se tady tohle obchodníka promění, tak třeba veškeré ty setkání dělá radostný a říká, námitka, teď si to užiju. A to je přesný opak, čo väčšina ľudí robí. To je přesný opak. Takže tohle jde natrénovat, to jde nacvičit. Toto je všechno možné trénovat, že vlastně je to skvělé, že ten člověk nahlas přemýšlí. Problém je, když ten člověk neřekne námitku, odchází. Já nevím, o čem přemýšlel. Když řekne nahlas, tak je to úplně skvělé, že? Toto je super, že keď má otázky, je to vlastně super, přesně tak. Lebo sa uisťuje. Ano, Väčšine majú tie isté dookola.
To je v pořádku. Jo? Takže už na ně umíme odpovídat tak, aby to pro ně bylo srozumitelné a naplnilo to jejich jistoty a potřeby. Protože oni mají potřebu jistoty. Když dávám námitku, tak je tam potřeba jistoty. A potřebuji naplnit potřebu jistoty. Že? Mm-hmm. Určite akože veľmi zaujímavé, ale ďalšia veľká možno téma je strach. Mm-hmm. Hej, či už práve z tých námietok, alebo všeobecne strach vlastne aj mladých ľudí na to, aby sa do niečoho púšťali a niečo začali sa rozvíjať, niečo robiť. A ako s týmto pracovať? Lebo ty vlastne strach vnímáš práve tak pozitívne, jak si to teraz možno povedal. A ako sa na to má človek pozerať inak? Tak dá se to, že děláme takové cvičení, že se skupinou, s jednotlivcem. Prosím tě, pojďme sestavit veškeré benefity z toho, že ten strach máš. To znamená, v čem je ten strach pro tebe dobrý. A sestavíme desítky věcí, v čem je dobrý. To znamená, že strach je fantastická věc, jo, která tady nám evoluce dala, ať ochráníme svůj život, že, když to zjednoduším. A pak pojď prosím tě sestavit, tak jak ti tady strach pomáhá, kdy ti strach vlastně nepomáhá. Co je to za situace a stav. Fajn. A teďkom, co potřebuješ, aby ses to naučil rozlišovat? Když dostaneš strach, je to, že nemáš chodit na tu vysokou horu, která je pokryta ledem, a nebo to je to, že se potřebuješ něco nového naučit a že nejsi dostatečně připraven a že potřebuješ k tomu minitrénink a potřebuješ se na to dobře připravit. Jo, takže ten člověk, když to začne rozlišovat, že strach je skvělá věc a vlastně se mu nebráním, tak můžu se k němu racionálně postavit, můžu ho i takto zpracovat, ahoj kamaráde, co mě chceš naučit, může být jako jedna z variant, ale také ten nadhled, to vědomí toho, že strach je v pořádku. A že když se bojím, tak jsem člověk. A když prožívám pocity, tak jsem živý. A to je živý člověk. Takže je normální mít pocity, i třeba pocity. Takže keď sa človek bojí napríklad telefonovať, tak je to strach asi z toho, že nevie ako, alebo to môže byť z toho, může, že neví jak, může, že neví, když ho odmítnou, jak se bude cítit, že je jako ten poslední. Zesměšný. Jo? Takže neumí pracovat s těmihle prvky a v momentě, kdy vnímá, že to je úžasné síto, kterému řekne, že z 10 telefonátů se s 5 lidmi má cenu potkat a 5 v této chvíli tam nejsou ti, s kterými se potkává, tak jenom děkuje radostně. Říkáte ne, jasně, přeji vám krásný den, protože ví, že to prochází sítem. Nač by se trápil s někým, kdo teďkom neprochází sítem. Třeba projde sítem za 2 roky, že, když mu zavolám znovu. Potom počúvame tých telefonistov niektorých, čo volajú, predávajú nejaké mastičky alebo niečo. Dobrý deň, tu je tento a tento pri telefóne, hovorí monitorovaný, tak potom asi to už tak asi nevypadá, hej, že človek radostne reaguje. Ale i tam jsou jako profici, kteří to umí velmi radostně a velmi zábavně. No. Trénoval jsem call centristy, kteří měli průměrný služební věk asi 10 let, takže dělali velmi dlouho tuhle práci a to byly úžasné koncerty, co dokázali. Ale ještě jsme to zvedli zase o řád výš. To jsou ty ľudia, ktorí chcú napredovať. To jsou ti, co chtějí. No. A zase je to celé prepojenie, že aj tie mini tréningy, keď robíme, že trénujeme to telefonovanie, trénujeme strach, lebo aby som si veril, aby som ten strach odbúral, tak musím viacej trénovať, musím v tom byť istejší, musím proste to mať úplne ako keby to je pre mňa bežná vec. Tak aj tie tréningy môžu byť také, že trénujeme to v rôznych obťažnostiach. Hej, ty to odporúčaš týmom, tak to trošku môže rozviť tiež. Jo, tak to je samozřejmě otužování se, že? Protože pro někoho je jako obrovsky citelné, když mu řekne, ne, nezlob se, neuděláme to takto. Takže ježiš, on mě odmítl, že? A pro někoho je tohle, tak on to tak jako jemně řekl, v pořádku, beru to. Ale samozřejmě, když na druhé straně se ozve, prosím vás, jako už jsem vám to řekl několikrát, neotravujte, tak ten člověk potom se třeba měsíc nezvedne, že? A právě tady tyhle situace, tu úroveň můžeme klidně procvičovat, protože když si nějakým způsobem nastavíme ruku a řeknu, tak prosím tě jemně, anebo můžeš malinko ostřeji, nebo můžeš na úrovni ega, nebo můžeš na úrovni, že jako běsnění. Jo, takže tímhle způsobem se k nám dostává vlastně ta odpověď toho třeba potenciálního kolegy nebo klienta a my když zůstaneme jako v pohodě a v klidu, tak reagujeme. Když je to pro nás moc, tak jenom ukážeme rukou, říkáme prosím tě trošinečku níž, méně. Takže vlastně se sami nastavujeme tu intenzitu, s jakou nám jde to odmítnutí. A to už je vlastně krásný trénink toho rozpětí. Že když si v tréninku dáme třeba tohle vysoké rozpětí, tak potom v reálném kontaktování se nám tohle objeví jako pohoda. Lidé říkají ne, různě třeba jako kličkují, výmluví a řeknu fajn, v pohodě, vidím, že teďkom jsem se netrefil do
vhodné situace, pojďme se domluvit, že se třeba ozvu za rok, může být, že? To znamená, že není tam vůbec žádný tlak. To, co si myslím, že je podstatné, ať už u lídra nebo kohokoliv, kdo dobře pracuje s lidmi, je, že nechává prostor a svobodu. Že vlastně netlačí na nic. Že vytvoří prostředí, můžete a nemusíte. A když lidé nemusí, tak mnohem raději nakupují, než když je někdo jakkoliv tlačí. Je? Libor, ako si sa dostal až sem? Aké boli tie tvoje začiatky, že naozaj si tu v tomto leveli a vieš naozaj s tým pracovať? Asi bych to vůbec nepojmenoval jako level. Pouze umím asi s některými věcmi pracovat, protože jsem s nima roky pracoval a procházel. Takže já jsem se vždycky obrovsky zajímal, jak věci můžou fungovat a když jsem dával já dohromady něco podobného, v čem fungujete vy a postupně jsme vyrostli ke 150 lidem, tak to bylo dáno jenom tím, že jsem měl živý zájem o to, jak věci dělat lépe. Já jsem prostě chtěl být dokonalejší, lépe se to naučit, umět to lépe. A to mám dodnes. Takže cokoliv, s čím se potkávám, tak se dívám na to, jak to jde ještě zlepšit, jak to jde zjednodušit. Takže já mám nekonečnou touhu učení a růstu, je to pro mě velmi vysoká hodnota a proto se vlastně bavím rozvojem, že to je to, co mě naplňuje. A dnešní mladí to mají jako docela dost, že to tam je dost citelné, že pokud se potkají s možností, že vlastně nastupují do celoživotní univerzity a ještě přitom vydělávají peníze, tak to je krásné. Že? Ako je to naozaj obdivuhodné, že aj tá tvoja vlastne celá kariérna cesta a ja by som možno sa teraz vrátil aj úplne k tomu, čo teraz vlastne robíš. Vravel si, že akurát sa vrátil zo Žiliny, vlastne z čoho? Z nemocnice? Áno, z nemocnice. Ale hlavne ja viem, že robil si minimálne, viem, že si robil a tu v Banskej Bystrici v jednej škôlke Montessori. Tak skús prosím ťa možno trošku, aj aspoň mňa to zaujíma, hej, že akým spôsobom tam s tými ľuďmi robíš, alebo učiteľkami, učiteľmi, vedením, kým a ako tam posúvaš ľudí. Ono toto všechno vychází z toho, že když věřím tomu, že ta naše budoucnost je budoucnost, která je velmi rovnoprávná a velmi rovnocenná. V tuhle budoucnost věřím, tak zároveň podporuji programy a projekty, kde nejde o velké hierarchie, ale jde o to, že lidé si mohou přebírat odpovědnost sami na sebe. A třeba příklad rodinné školy, je to 7 Montessori škol plus nějaké školky, asi 150 Montessori učitelů, tak ti majitelé, ti nechtějí to hierarchicky vést. Chtějí, ať se to samo řídí. A my jsme se právě k tomu tématu potkali a začali jsme tam systémově dávat určité prvky, jak ty věci mohou fungovat. Momentálně je to tak nějak lehce pozastaveno, ale je tam několik jednoduchých východisek, aby to takto fungovalo. Takže to je třeba v rámci škol, protože mám asi teď 5 škol, se kterými jsem různě pracoval, právě na tom, ať to funguje samo. Že to je to, co mi dává hodně smyslu, že nejde o to, kam lidi dostaneme, ale že lidé přijímají víc a víc odpovědnosti a víc v tom rostou. A chcou. Ano, protože lídr je právě to, že umožňuje přijímat odpovědnost a umožňuje lidem růst. Tím, že jim dává prostor. Protože i v přírodě roste cokoliv, co má prostor k růstu. Když tam není prostor k růstu, tak to neroste. Že vytváření prostoru je ten klíč. A to samé je třeba teď nemocnice Žilina, kde třeba jdeme pracovat i hodně se zpětnou vazbou, protože zpětná vazba má transformační účinek na celé oddělení nebo celou organizaci, protože když lidé si začnou klidně primář a uklízečka dá primáři zpětnou vazbu a primáři přijme, tak už nejde o hierarchii. Jde o to, že se můžou všichni učit a růst. A když se učí a rostou a vznikne otevřené prostředí, tak pak lidé v tom otevřeném prostředí říkají, a pojďme změnit tohle, pojďme. A je to organismus, který se mění a vyvíjí podle situace, jak je potřebné. Už to není něco zkostnatělého. Takže to jsou jako prvky a nástroje, které mi obrovsky dávají smysl podporovat a dávat do nich čas. I když třeba v některých situacích to dělám třeba pro bono, nebo jako možná za dopravu, protože mi to dává smysl. Že nejsem vlastně zaměřen, že potřebuji něco zásadního dosáhnout, ale je pro mě důležité přidávat to nejlepší, jak ten svět tady může fungovat, jak můžeme fungovat v Čechách nebo na Slovensku. Zajímavé, že více podporuji Slovensko, protože jsem třeba také poprvé v životě členem nějaké neziskové organizace a to je na Slovensku. Oni se jmenují Eduvolucia a je to právě paralelní vzdělávací soustava a mají snahu, ať právě všechny nové principy
přijdou k dětem. Ať to není klasické hodnotící, známkující školství, ale ať jsou tam ty nové principy. Takže dá se říct, že teď jako jsem hodně na Slovensku, hodně podporuji Slovensko, protože tady to nějak nacházím a tady mě to nějak poslalo. Veľmi zaujímavé, naozaj veľmi. Akože ja obdivujem presne toto, že sa spolu podieľaš na vytváraní toho systému vlastne pre nich, aby tí ľudia sa tam vedeli realizovať. Lebo my vlastne, to je to, čo my robíme, hej? Že pre nás je to prirodzené, že ľudia dajú nejaký podnet, vieme to vylepšiť, ale fakt vo veľa firmách to nie je. Hej? Že je tam, toto sa povie a takto sa to robí a človek sa urazí, keď je nejaký riaditeľ alebo primár a má od niekoho niečo počuť od sestry a podobne. Takže skvelé, že sa to postupne mení a som naozaj rád. A proto i rád spolupracuji s vámi, protože vy tam máte ten princip, ať si lidé převezmou odpovědnost a učí se. Jo, jste sice odměňování jakoby hierarchicky, ale to je jenom odměňovací systém. Všechno ostatní máte nastaveno na těch zdravých principech. A dává mi smysl tohle podporovat, protože když jsou tam ty zdravé principy, tak to může velmi dlouho fungovat. A pak to pomáhá všem, že? Tak jak vlastně pokud jsme, a já historicky jsem vyšel z finanční branže, tak to je geniální. Lidé nerozpráší jako svoje zdroje, ale naopak je umí lépe koncentrovat a dosáhnou lépe to, co v životě chtějí. A to je velká pomoc, to je velká služba, že? Libor, ja si myslím, že by sme tento rozhovor mohli tu ešte 3,5 hodiny viesť a rozoberať, ale myslím si, že by to bolo naozaj už veľmi vyčerpávajúce na počúvanie, na takéto jedno počutie. Je milý to posluchačů nebo diváků. Ono by to bolo najlepšie rozdeliť možno na viacej časti, ale to teraz nemôžeme, ale ja ti dám takú poslednú otázku a potom by sme prešli do takej zóny, ktorú my voláme, že knockout zóna, že bude to séria otázok na telo, máme tu asi 20 otázok takých jednoduchých pripravených. Normálne príde strach alebo stres človeka, ale ty si povieš, že jupí. Uvidíme. Dám sa překvapiť. Uvidíme. Máme tu naozaj otázky také, že, ktoré nás zaujímali, že nebudú to omáčky, ale budú to také na teba, ktoré si povieme, že toto nás fakt zaujíma o tebe. Takže to necháme na tú knockout zónu na druhú časť, ale posledná otázka je, keď sa bavíme o lídrovi. Veľa lídrov, ktorí idú makať, sú naozaj na začiatku nastavení tak, že ty si mi to povedal, že odkladajú svoje pôžitky na život, ktorý bude neskôr, možno o 10 rokov, možno o 15, o 20 rokov a tým pádom oni zabudnú si dopriať a že vlastne po nejakom určitom čase ako keby oni ani nevedia sa odmeniť a nevedia ako keby žiť ten život a majú nejaké potom výčitky, keď nepracujú a podobne. Kde je tá správna hranica toho, že kedy sa odmeniť? Kedy sa líder má odmeniť? Možná jsme to dávali už v té části, kdy si dávám odměny na tom začátku, když něco splním. A jenom v tom pokračovat. Protože člověk, když bude totální třeba skrblík a bude 50 let totálně skrblit a naskrblí opravdu velké peníze a najednou přijde do toho věku, kdy to může užít, tak to vůbec neumí. Má úplně jiné návyky a už ten mozek ani se mu jako hůř mění. Takže vlastně to, že se za něco odměňuji, že něco malého dosáhnu nebo středního a odměňuji se, tak je už vlastně ta kombinace, která si myslím je na to odpovědí. Super, tak poďme do knockout zóny. Dobře, poďme. Twin Talk. A akú knihu si čítal v poslednej dobe a takú, že naozaj skvelú, že ťa očarila? Teda teba a druhák, že čo odporúčaš ostatným prečítať, hej? Dám asi to snadnější. Keby si mal vybrať, Libor, jednu oblasť, do ktorej by si zvolil všetky svoje investície za najbližšie roky, aká oblasť by to bola? Čo si myslíš, že je teraz taký trend? Tohle je něco, co dokáže transformovat svět, takže je možné, že nejde o peníze, ale že můj čas budu věnovat tomu, co mi dává opravdu obrovský smysl, že pomáhá celé společnosti, že lidé se stávají soucitnější. Je super, že máme nádej, že tento svet a mladá generácia nejde do záhuby, ale možno aj presne kvôli ľuďom ako si ty, že to dokáže naozaj posunúť a že naše deti raz budú žiť vo svete, kde majú možnosť vyrastať v dobrej škôlke, v dobrej škole a môžu to potom šíriť aj oni ďalej. A taká mladým lídrom to rozvíjať. Možná by to byl taky zajímavý podcast, bavit se o tom, že když říkáš třeba svět do záhuby, tak já mám na celý svět velmi pozitivistický pohled a mám tam k tomu i nějaké pohledy, proč. Mohlo by to být docela zajímavé se na to taky někdy podívat. Takže môžeme spraviť dohodu, že spravíme, že vol 2 tohto podcastu o právě takejto téme? A pokud budete mít za to, že to dává nějakou hodnotu a posluchači a diváci budou mít za to, že to dává hodnotu, tak velice rád. Budeme rádi v komentároch. Jinak bych nechtěl zabírat někomu jako zase prospěšnějšímu místo.
Určite budeme radi za odpoveď v komentári presne, že či by ste takýto podcast chceli a počuť Liborové pohľady na takúto tému, takže môžete sa určite vyjadriť. A ešte vlastne tu máme takúto jednu drobnosť. Každý host, začíname teraz vlastne druhým a predtým sme to ešte neaplikovali, vlastne a nám napíše nejakú otázku pre toho ďalšieho. Takže Rudo Tuček vlastne ti tu podal otázku, môžeš si ju kľudne prečítať, zodpovedať a potom kľudne napísať ďalšiu pre ďalšieho hostia. A vieš, kto bude tvoj ďalší nasledovník? Ne? Bude to fitness tréner. A má na starosti teraz show Extrémne premeny. Maroš Molnár. Chceš byť súčasťou Knockout zóny a počuť sériu horúcich otázok na Libora Vilíma? Pozví nás na virtuálnu kávu na platforme Hero Hero a my ti samozrejme budeme vďační, pretože tým podporíš tvorbu týchto podcastov. Takže vidíme sa na platforme Hero Hero a takisto aj pri ďalších podcastoch. Ďakujeme, že nás podporuješ a sleduješ. Ja mám normálne teraz chuť stať a ísť makať na sebe, čítať, behať, všetko. Takže súhlasím, prechádzať sa po námestí a baviť sa o tom. Áno, vo mne tento podcast pôsobil, akože mne to dalo strašnú energiu a zápal k tomu, aby som dokázal zapáliť iných pre ten leadership, aby sme naozaj to posolstvo vedenia ľudí, to správne vedenie ľudí dokázali šíriť do sveta, dokázali viacej mladých lídrov vychovať presne s týmito nastaveniami, aké si tu rozprával ty. My ti veľmi pekne ďakujeme za túto energiu. Ďakujeme ti, že si obohatil ostatných, že si prišiel do Twin Talk podcastu práve pre nás. Pokračujeme couchingom, ten už samozrejme nahratý nebude, veľmi sa nám teším. No a teda snáď sa vidíme pri ďalšom podcaste, takže Libor, ďakujeme ti ešte raz veľmi pekne. Aj z mojej strany naozaj akože obdivujem ťa ako človeka, aj to, čo si dosiahol a hlavne aj to, čo si odovzdal teraz ľuďom. Samozrejme už to bude na každom, akým spôsobom sa budú chcieť rozvíjať, ale myslím si, že naozaj skvelé pohľady a už len ich aplikovať naozaj pre širokú verejnosť a zlepšovať to málo, čo každý z nás vie. Takže ďakujeme. Děkuji za příležitost. Ak sa ti tento podcast páčil, budeme vďační za jeho zdieľanie, za like, alebo ak nám zanecháš komentár s otázkou buď na Libora, alebo na nasledujúceho hostia, ktorým bude Maroš Molnár. Takže vidíme sa už na budúce v podcaste s Marošom. Tešíme sa.